už aj po minulém roku jsem věděl, že ze zkušenosti tady od Davida a spousty lidí, že opravdu ten první den je strašně důležitý, nezničit motorku nebo sebe, takže opravdu jsem si na to měl dneska záležet a vyšlo to, jsem rád. Motorka drží, žádný problém není, trošku jsem prorazil přední ráfek, ale to se hold počítá s tímto u tohoto sportu a doufám, že to nebude co den to ráfek, takže snad zítra to bude lepší. Tak když jsem jel na rychlostní zkoušku, tak vlastně mě upadla rukověť plynu, která je důležitá. Jako byste u auta nepřidávali plyn, tak jsem se stále přidával plyn, tak jsem si provizorně prostě pomohl a celou rychlostní zkoušku jsem absolvoval vlastně s velkým provizoriem. Dokonce jsem se bál, aby komisaři na to nepřišli, protože by se mohlo stát, že by mě do rychlostní zkoušky s takovouto závadou vůbec nemuseli pustit. Soupeři jsou tak nažavený, že vlastně největší můj soupeř Soník vlastně na třetím kilometru to převrátil, vlastně to úplně to nechápu, ale prostě měl velké těžkosti na tom třetím kilometru a ostatní, třeba ten Kasaj je až za mnou, takže jsem s touhle závadou, tak jsem maximálně spokojený. Myslel jsem si, že už jsem otupělej z toho, protože jsem si říkal, už jsem tady tolikrát, že bych tak jakoby si to mohl někdy užít a v žádném případě se mě to netýká, protože jsem opravdu nervák od začátku do konce. Dneska mě bylo z toho až trošku zlé, ale samozřejmě ono to bylo spojené s tou teplotou, protože dneska ta obr teplota, která byla, prostě musí si na to člověk zvyknout, stejně jako tam u nás pod ještěrem to nikdy nenatrénujeme, takže jako opravdu se na to musíme trošku aklimatizovat. Dnešní den byl hodně zajímavý. Z rána to vypadalo, že to bude také klidný den, ale jak jsem vyjel do té etapy, která měřila pouhý 40 km, tak mým rozhodnutím se stala jedna věc, že jsem zapadl ve velký louži, jo, což mi sám jsem se z toho nedostal. A to byla jedna věc, tam jsem se zdržel zhruba takovej 10 minut a potom jsem ještě udělal druhou chybku, kterou vlastně se nedobrzdil do zatáčky, jo, takže vlastně ten den z mýho pohledu nedopad až tak dobře, jak jsem si představoval. Jako je úžasný to, jak kolem trati jsou ty lidi. Jo, to prostě jsem ještě na žádném závodě nezažil. Jo, i když je tam vždycky hloučky pár, jsem tam, ale je to opravdu zvláštní pocit.